Začalo to na jaře, když jsem viděl popeláře, jak odvážejí smetí, běží za něma 2 děti. Říkal jsem si, co se děje, popelář se hnusně směje, když se dívá do zrcátka, v dálce už mu mizí skládka. Mezi smetím jedna matka, která není žádná šlapka, je to matka těch 2 dětí, kteří za autem tak letí, nikdo ale nepochopí, jak ty děti strašně trpí. Odloučení od mámy, to je teď mezi stěnami, auto strašně rychle jede, říkám si, ty jeden zjebe, to auto už ti nepojede, posem nastranej na tebe, chudáci ty děti, mají matku mezi smetím, ale jak jim pomoct, to opravdu nevím. Musíme se spojit, nějaký způsob najít, jak ty popeláře zastavit a zabít. Lidi, pojďte se mnou, utíkejte za něma, moc vás o to prosím, hodně to pro mě znamená. Přišel ke mně týpek a povídá mi pál. Pálím, ale netrefuju, potřebuju samopal, už nevím co dělat. Tak jsem ukradl auto, nevím jak to dopadne, ale snad bude to stát za to. Jedu 200 za hodinu, doufám, že zachráním tuhle tu rodinu. Nechci, aby skončili jako děti v plynu, už mám na toho hajzla vážně velkou slinu. Už jsem mu dal 4 pecky zuby, už mám v píči, všechny děti nakonec zjistili, proč jejich mámu věznili. Jenom se jí nechtělo vykouřit jejich péro, nemohla to udělat, strašně by jí to bolelo. Musíme se spojit, nějaký způsob najít, jak ty popeláře zastavit a zabít. Lidi, pojďte se mnou, utíkejte za něma, moc vás o to prosím, hodně to pro mě znamená. Musíme se spojit, nějaký způsob najít, jak ty popeláře zastavit a zabít. Lidi, pojďte se mnou, utíkejte za něma, moc vás o to prosím, čeká vás za to odměna. Lidi, pojďte, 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 lidi, pojďte se mnou, utíkejte za něma, moc vás o to prosím, čeká vás za to odměna. Musíme se spojit, nějaký způsob najít, jak se od téhle špíny můžeme zachránit. Lidi, pojďte se mnou, změníme se k lepšímu, budem chodit do práce a vychovávat rodinu. Musíme se spojit, nějaký způsob najít, jak se od téhle špíny můžeme zachránit. Lidi, pojďte se mnou, změníme se k lepšímu, budem chodit do práce a vychovávat rodinu.